Nazdar lidi, já jsem Tečour TV a vítám vás u mého prvního videa. Tamto video jsem musel smazat, nějak se mi nezdálo, tak už je pryč. A máme tady i Pepsáka šumivého. Je to můj bratr. A my tady máme pro vás takový, challenge. Někdo to neslyšel. Vypít Pepsinu na X, nebo tu skleničku. Ale já nejsem vidět na kameře. Tak pojď. Tak. Tak na zdraví. Asi to navrchovat, já musím. Je, sobě tak. My tu práve teraz budeme súťažiť o 4 vstupenky na koncert skupiny Tým do Českých Budějovíc. A neviem, ako je to možné, ale dovolala sa nám Klára z Českých Budějovíc. Říkejme tomu náhoda. Dobrý deň, Klára. Dobrý den. Klára, máš otázky k minutové soutěži, když je Pardon. tak si jdete užít koncert. Souhlas? Polikej. Ano. Jdeme na to, je to jen 40 vteřin. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte palec nahoru, jestli se vám nelíbilo, palec dolů. Dejte nějaký koment, Když to dejte like mě, nebo dislike, nebo... když tak dejte odběr Pepsákovi, anebo mě. A když tak napište, jestli chcete další nějaký challenge a když tak jaký. Tak nazdar. Čau.